What's up, Wizards, já jsem OG Doktor, vítám tě na kanále Chart Wizard a dneska jsme tu prvního videa z analýzy trhu. Respektive chtěl bych se podívat trošku na to, co očekávat od Bitcoinu a tyhle ty hovna. Ten krásně vidíte, vyskočila mi tady reklama, nechci prémium, protože to nepotřebuju, nevyužívám to, nepotřebuju to. Takže, já jsem na Discordu psal, že momentálně je situace natolik zajímavá, že mi přijde škoda o tom psát jenom článek a proto jsem chtěl dělat stream, ale to mi nějak nevyšlo, takže dělám rychlej update tady a jdem se teda na to podívat. Takže první věc, co je fakt extrémně důležitá. Bitcoin prorazil 8letý trend. Já na trendliny moc nejedu, jo, ale když už je to nějaká tahle dlouhodobá trendline, tak k tomu dávám nějaký value. Takže, prvně, aby jsme se teda mohli podívat, jak jsme ten trend vlastně vůbec prorazili, tak si přepneme na graf. Ze svíčkovýho na lineový. A proč jsem tohleto udělal? No, z jednoduchého důvodu, protože když chceš zanášet trendliny, tak musíš zavírat, tak to uchytáváš na uzávěry. Je to nejvalidnější trendline. Z toho důvodu, že ty uzávěry jsou prostě uzávěry. A ty když zavřeš nad uzávěrem, tak je to mnohem validnější. Takže jo, přepneme si zpátky na ten lineový graf. Dáme control. Jo. A tady jsem si to chtěl chytit takhle, na to. Jo. Vidíte teďka, jak to krásně zapadá, ta trendová linie. Jo? Nádhera. Já si dám teda zelenou, protože je to dlouholetá trendová linie. Takže tohle je první krok, který my máme tady z této analýzy. Další krok. Vezmeme ještě tuhle trendovou linii. Command. Teda control. No, ta nás tolik nezajímá. Takže nic. Nebudeme se tímhle zaobývat. Pro nás je důležitá tato zelená trendová linie. Je to 8letý trend, který jsme tady narušili poprvé. Snažili jsme se nad něm udržet. Vybrali jsme si tady likviditu. Nádhera, nádhera. Hele, já to přepnu zpátky teda na ten fucking candles. Tady krásně vidíme, že teďka to máme krásně chycený za ty uzávěry. To je pro nás hodně důležitý. A tady jsme viděli, že jsme se pokoušeli jednou o průraz. To nám bohužel nevyšlo, takže jsme vybrali likviditu tady tohle high. Těsně jsme ji líznuli teda jenom. Ale beru to jako valid. Beru to jako valid. Tady jsme si vybrali tuhle likviditku, tohle teda smažu. A co je pro nás teďka kurevsky důležitý, jo? Pro nás je teďka kurevsky důležitý udržet primárně toto. Primárně tuto. A ještě primárněji je pro nás důležitý toto. Pokud my toto neudržíme, tak kde bychom chtěli bidovat? My bychom chtěli bidovat tady v tomhle fucking levelu. Jo, chápeš? Prostě tady to low, to ty chceš prostě chytit.
Když tě to nevezme, tak tě to nesere, víš co, to je jedno. Když já si přepnu na denní graf, tak my jsme si na Discordu, jsem psal, že mám v plánu, to jsem nechtěl, pardon, když jsme byli tady, tak jsem psal na Discord, že já přikupuju Bitcoin. Když jsme byli tady, prostě tahle ta oblast, tam já jsem přikupoval. Řekl bych, že to byla dost dobrá oblast. Sami jste si to mohli potvrdit tím, že tady je teďka takovýhle dildo, ale my jenom čekáme, jestli to dildo půjde dál nebo ne. Takže pokud ty nejsi v bitcoinové pozici, tak první místo, kde ty bys měl přemýšlet o tom, jestli vůbec nastoupíš, je tady tohle low. Tady tohle low. Chápeš? Doufám, že jo. Nic těžkého na tom není. No. Další věc, co je pro nás velice důležitý, a to vy všichni určitě rádi uslyšíte, tím, že my jsme prorazili tenhle dlouhodobý trend. A teďka jsou stále velký investoři, který doteď nemají nakoupíno. Co to vypovídá pro nás? Pro nás to vypovídá to, že... Pardon. Jej, to jsem nechtěl, já jsem chtěl Fibu. Pro nás to znamená to, že level 150k je velice konzervativní. Já, co jsem vstupoval prostě tady v těchto místech, tak targetu 150 000. Tuto targetu. To je moje vidina taková. Další věc teda. Dneska budou nějaký data, zítra budou data o nezaměstnanosti, takže to nám taky něco vypoví o tom, co trh bude dělat. Ale pro nás je hodně klíčový to, že teďka spousta velkých investorů chce investovat do Bitcoinu. To je pro nás klíčový. A to z jednoho jednoduchého důvodu, a to je to, do prdele, pardon, a to je to, že ten fundament má pro nás teďka extrémní váhu. A když ti řeknu, že za mě Bitcoin může jít úplně v klidu na 417 000, tak je dost možný, že se to stane. A tak je dost možný, že se stane něco takového a půjde Bitcoin do prdele. I to je možný. My nikdy jako nevíme, vole, co se na tom trhu stane, ale pro mě je prostě teďka nejrelevantnější buď tady přikoupit, anebo prostě držet to, co jsme nakoupili. Já teďka nevidím jinou cestu. Další věc, co jsem chtěl se podívat, ETH. Jo, to jsem tady jenom koukal. O kolik jsem od synovi zhodnotil portfolio. Respektive to, co jsem mu doporučil na ETHčku přikupovat. Takže jej. Já si to musím vypnout, tuhle mršinu. Kurva, jak se to dělá na komputeru. Nevím, tady. Tady to tam do píče. No a já jsem vlastně bidoval tady tuhle zónu. To byl prostě pro mě. Tam jsem to startoval. No.
Ale aby jsme si teda udělali nějakou analýzu, máme krásný čistý graf. Takže co já mám v plánu na Ethereum? Ethereum máme weekly. Tady prorazili jsme tyhle 3 highs. A to pro mě není vůbec relevantní, protože tady máme krásnou supply zónu. Tohle je supply. Tenhle ten blok, to je supply. Ale tahle zóna, tahleta zóna, ta mě hodně láká. A pokud by se stalo, a tady ten blok teda ještě jednou dám, pokud by se stalo něco takovýhle, tak jsem v pohodě, protože já jsem tady zabidovaný. Ale upřímně docela by jsem chtěl vidět něco takového a tady se zabidovat znovu. Respektive přiložit do pozice a valit to tam. Protože mě target 9 litrů. Target na 9000 dává sakra smysl. A to vůbec nemluvím o tom, že nám do toho dost hraje Bitmine. Nakoupil dalších... Vidíš to číslo? Prostě to je extrém. Extrém. A ty ryby, těch ryb tady je vela. Já si chci hlavně zapnout tohle, ten denní režim mě úplně nevyhovoval. Ale, aby jsme si teda trošku jako ujasnili naše plány. Bitmine má nakoupeno pouze 47% z toho, co chtějí mít nakoupený. Sharplink Gaming 14% z toho, co mají mít nakoupený. A The Ether Machine mají teprve 4% z toho, co chtějí mít. Už jako začínáš tomu trošku rozumět, jo. Ty korporáty prostě do toho teďka valejí nesmysly. A já si myslím, já se přesunu zpátky na BTC. Když se podívám na situaci z roku 2020, kurva. Ježiš, já jsem chtěl ten svůj graf. Dva 20. Dvacet tři, 22, 21, 220. Tak já si myslím, že my jsme v této fázi. Vidíš tady to? Vidíš tady to? To je ten bull run, který má kurva koule. To je ten bull run, který letí furt a
nepočká si na nikoho. To je přesně to, kde jsou všichni ve FOMu a všichni do piči. Všichni mačkají to zelený tlačítko. I tvůj soused mačká zelený tlačítko a směje se ti, že nevydělává, že to je tak easy, že stačí jenom mačkat zelený tlačítko. To je přesně tady to období. A tady, v tomhle období. Ježiš, pardon. Tady v tomhle období. Já potřebuji najít takovou... No to je jedno, já to udělám takhle. Jsme od toho breakoutu udělali 467%, když to vezmu po úplnej top 500%. Takže my, když se podíváme tady od tohohle breakoutu, spíš od tohohle breakoutu, protože ten je teďka pro nás nejvalidnější core, si tohle ještě ustřelí, to ještě nevíme, protože jsme na týdenním grafu a je teprve čtvrtek. Ale, když se na to prostě podíváš, tak proč by ten Bitcoin prostě nemohl ustřelit i na 1 000 000? Proč ne? Za mě se teďka prostě dostáváme do parabolického růstu. Jak jsem to poznal? Úplně jednoduše. Tady tohle to je daný parabolický růst. Můžu ti to nakreslit i takhle. Tady tomu se říká cup and handle, tady to prorazilo, vystřelilo. Jde to zpátky, jde to nahoru. Ten cup and handle, ten jsme dodrželi naprosto perfektně. Tady vidíš, vole, krásně ten hřebíček. Tady to ucho, který jsme prostřelili, letíme sem. A teď ještě vezmu trendline a uchopím ti sem. Tak jsem ji uchopil špatně. A uchopím ji sem. Tak to nemám na klouzech, kurňa. Musím si, já si to prostě, jak si dávám trendliny, tak používám prostě tenhle graf. Líp se mi to pokud neprorazíme tenhle trend červený, já to dám do zeleného, protože je to trend toho parabolického růstu. A jakože tady je hafo místa. Se koukneš tady. Tady prostě to střílelo. Nesmysly. Tady jsme teprve byli u all time highs. A tady, teďka, all time high, ale prostě target 150, 200 tisíc. Tam není vůbec o čem mluvit. Ta situace je prostě dost podobná té situaci v roce 2020. Až bych řekl, že skoro identická to je situace. Ještě jsem chtěl ukázat BitC.dom. Dáme si tam klasický candle. No a to je pro nás
další prostě pohon, protože ten Bitcoin půjde nahoru. Tady chvíli byla alt season, lítaly nám altcoiny 1000%, sice jenom za drobný, ale lítalo to tam, byla to paráda. Teďka zpátky do reality, protože Bitcoin je jenom jeden a je na čase se soustředit na kvalitní projekty. Ještě jsem vám chtěl ukázat graf ETH BTC. ETH BTC. Byly doby, kdy se nedalo tradovat jinak než oproti BTC, ale to je naštěstí. A ETH BTC nám ukazuje to, že ten Ether by se prostě mohl dostat na ten level, který bych chtěl ještě. Chtěl bych ho ještě jednou dokoupit a pak už si to ustřelí. Ale za mě prostě Bitcoin teďka nemá šanci. Nebo takhle, má šanci. Může se stát cokoliv, může se cokoliv posrat, ale bidujeme tenhle level a pokud uvidíme nějaký týdenní uzávěry pod touhle zelenou čárou, tak je prostě konec. Sedeme na trading, zavíráme grafy a budeme čekat, co se stane a jestli budeme shortovat, anebo budeme čekat na další dobrý entry na long. A ještě jsem chtěl ukázat Total 3. To je taky velice důležitý. Pardon. A tady vlastně pořád retestujeme to all time high, který nás teďka nejspíš pošle trošku níž. No a nebo se taky urve. Každopádně tady prostě vidíte, tady já jsem se soustředil v téhle době hodně, těch 2-3, a to jsem pak hodně longoval, spousty shitcoinů jsem odlongoval. Shitcoiny ty mě velice baví, protože tam jsou ty šušu. Hlavně víc co, čím likvidnější ten coin je, tím víc tam prostě lítají ty procenta a to je popíčouka. Prostě do Bitcoinu dám jako příklad, který jako s realitou nemá nic společného, ale do Bitcoinu, když nasypeš 100 000, tak to pohne o procento. Ale když do nějaký sračky narvej 100 000, tak to může pohnout o 17%. A to je na tomto, protože jak tam naskočí nějaká ryba, tak ty můžeš zavírat zisky okamžitě ve svým podstatě. A to je prostě poupiči. Každopádně. Crypto Total Market Cap. Co je pro nás důležitý? Pro nás je důležitý držet tenhle level. Tady tohle udržet. To je 50ková range. A jestli to neudržíme, tak půjdeme testovat tady. A jestli to neudržíme tady, tak jdeme testovat sem. A to není jako nic jako nereálního ani. Tady je 50ková range. Tady vidíme výběr nad range, což znamená, že teoreticky by se dalo tady to shortovat. Je blbý, že tady nemáme historii, takže ten stop loss se hůř jako definuje. Ale to tě tolik netrápí, protože, nevím, já bych, jako rozhodně bych nešortoval v bullrunu, nejsem magor, víš co. Tak když už, tak prostě spíš se soustředíme na nějaký longy a první kvalitní long se mi zdá tady. Potáhnout to a další tady. Stopka sem. A
Průměrný entry by bylo tím pádem někde tady. Target tady. Risk ratio 2.0. Co víc chceš? Je to tohle jako dlouhodobá, byla by to dlouhodobá pozice, ale tohle se neobchoduje, že jo, samozřejmě. Nebo já to neobchoduju. Tady ty čáry si dám do prdele. Tak jo. Wizardi, tohle bylo všechno pro dnešní video. Tohle byla tržní aktualizace, jak to vidím já, vole. Co mám v plánu bidovat, kde mám v plánu zavírat. Doufám, že jste si tohle video užili. Jestli ne, tak jdi do píči. Jestli jo, budu rád, když dáš like, odběr, zvoneček, tyhle píčoviny. Pokud tě zajímá obsah víc do hloubky, exkluzivní content, signály, analýzy každý den. Signály nejsou každý den, já jsem swing trader, ale analýzy každý den, můj pohledy na Discordu. Jestli tě prostě tohle všechno zajímá, přihlaš se na moje Hero Hero. Prozatím za pouhých 10 € měsíčně. Myslím si, že to je validní cena. Nebo validní, myslím si, že je to hodně podprůměrná cena. Myslím si, že bych to mohl vytáhnout klidně víc, ale mám píči. Tak tohle bylo všechno. Mějte se, zdar.